Disco Pogo. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песня невинная, ты летит за ясным солнцем свет, и вальцу на дальнем пограничье под Катюшей. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет, пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю... Здравствуйте, soudruzi. Kňáža v Udbici. Musíme tady nosit brýle, zamrzá tady sklivec. Tady vám představuju mého vrchního podaného, mistr Brejtak Tvera. Здравствуйте, soudruzi. Jsem plukovník Vasiljevič Blažený, šéf bezpečnosti na Kolském vrtě. Nacházíme se v Kolském poloostrově a za mnou vidíte vstup do Kolského vrtu. Již jsme dosáhli 13. kilometru a spustili jsme do vrtu mikrofon, abychom mohli poslouchat tektonické desky. Ještě bych vám rád představil našeho hlavního kopáče, Dimitrie. Dimitrie, pojď sem. Zdravstvujte, já jsem hlavní kopač. Děkujem, Dimitri, můžeš pokračovat. Za chvíli bude mikrofon až dole a budeme moci poslouchat. Co se rozdá? 13. kilometr! Jo, 13. kilometr! To se musí oslavit! Na Libici! Zdravstvujte, bratři! Ano, soudruzi, tu máš medvěděve, to si zasloužíš. Za socialistickou matičku Rus! Zdravstvuj! Kope jako kůl. 13krát destilovaná. Ve volném čase tady na Sibiři krmíme holuby A kachny. a lamůťky. Tady vám ukážu, jak žerou diví holuby. Hele, vemeš kousek něčeho. Musíte být opatrný. A pis.
Musíte být opatrný, aby vás nepokousali. A občas krmíme i sami sebe. Tak a jak je to s lamutěma? Chytaj to ve vzduchu, sledujte. Sleduješ? Hele. Čekej, vydrž, Vasilievo. Hele, vidíš? Hele, hop. Je. Tak ještě jednou. Ještě jednou. Musíte blíž, abyste viděli kachny. Hele. Já nevím. Když je nouze, dokáže vydržet měsíc na pečivu. Jako tyhle vodní mršky. Tak, mikrofon už je dole a slyšíme nějaké divné zvuky. Vy, ty vole! Vy! Ustup! Vykopali jsme jamu do pekla! Vylez na nás démon! Vypustili jsme démona! To se nesmí nikdo dozvědět! Ze Sibiře je vždy krutý. Nikdy nevíš, kam dopadneš. Práce v Kolském vrtu ustaly a vrt jsme zapečetili, zabetonovali, zlikvidovali. Nyní musíme střežit vchod před démony. A my ustaneme, až bude... Vasilievi, pozor! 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 Zdrhá do něj! Vasilievi! To se nesmí nikdo dozvědět. Démon! Vypustil! Tak ještě jednou.